Slovácký expres linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov přijede prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 36 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 889, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, pravidelný příjezd ve 12 hodin 36 minut, který dále pokračuje ve směru Luhačovice, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 889, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, pravidelný příjezd ve 12 hodin 36 minut, který dále pokračuje ve směru Luhačovice, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 7163 společnosti Leo Express ve směru Králíky, pravidelný odjezd ve 12 hodin 41 minutu, bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 889, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, pravidelný příjezd ve 12 hodin 36 minut, který dále pokračuje ve směru Luhačovice, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Vážení cestující, prosíme pozor. U prvního nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 7163 společnosti Leo Express ve směru Králíky, pravidelný odjezd ve 12 hodin 41 minutu, bude na svém odjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Pozor, hlásím změnu koleje. Zpoždění rychlík číslo
63 společnosti Leon Express ve směru Králíky odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 41 minut. Spoždění osobní vlak číslo 7163 společnosti